Thank you.
Prostě odrazil někam na půl. A tam byl útočník, který vzal bal, běžel na hranu.
Grazie.
Come on, come on, come on.
Tak do půl roku jsem byl tam.
Ještě to
po druhém poločase, možná v 25. minutě zastavu milionu. Prostě úplně jasný fal. Úplně, ale to bylo do nebe do lajice. Jenže já jsem tu řešil tady tím, že to bylo rozhodnout, tak to jsme přeli na Thank you.
Thank you.
Ne to já jsem viděl domů. Já mám teďka minulé dva, česká jako videohovor a chtěla to Thank you.
Tak
pro nás svým způsobem dobře, takže to bylo máme na stole. Za utkání, tak to bylo pro nás dobře, tím můžeme. My máme prostě danou fixní částku a jedeme tam jedeme. A v tom je započítání cesta se stoupání. A je na těch rozhodčí nebo na těch lidech, kterým tam je na to utkání, jak se domluvil prostě na těch cestě. Ale ještě on by mohl jet sám, neuštovat se cestovní, ale ještě by se musel podílet nějakou podílet na tom našem cestovní. No a nás včera bylo 5 lidí bylo v Brně, bylo v Brničku tam přijel sám, takže byl jakoby dvě auta, které se rozpočítali mezi 4 lidi, třetí rozhodčí se do toho nepočítal. Já takže mezi 4 lidi se rozpočítali ty náklady na ty ty, kluci si mezi sebou dali peníze a to, co zůstalo, tak to vlastně. Čím by člověk řekl, že to má vyslání. Thank you.
Já nevím, jak oni tam byli rozházeni, tam dále taky hráč, jo? Jestli tam někdo byl, nebo to bylo. Tenkrát Pilna někde přišel, ale to si tam hodně, to není to tam prostě. Pilna sedí na dvou židích, to bylo trénovat. Trénuje to naši než to. Pokrétní dřevoj. Dneska je u Vlašiči to nejší, je tady. Já nevím. Ne, trénujeme. Bakici trénuje právě na Deglenci, oni spolu dělali na policajte, na kolegové.
pracovat, protože si to nebude Thank you.
Vai, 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 vai.
A jeden do středu! A Zálčo! Thank you.
Сара! Сара!
Do un colpo. Vai al suo pattone. Grazie.